Zdar, tady Staroida. Narazil jsem na něco zajímavého na svém kanále ohledně videí, tak mě napadlo takovýhle spontánní video. Sice jsem naznačoval, že budu točit jiný, i to bylo vidět v minulém videu, ale to si udělám snad čas zítra, protože to chci natočit za denního světla a ne tady v tomhletom temném prostředí, což teď se bude hodit určitě víc. Takže jdeme na to. Tohle video se teda týká vlastně zpeněžení a monetizace videí, což je samozřejmě jeden z těch cílů na YouTube, nebo co YouTubeři, jakoby proč to dělají třeba ty větší, že na tom chtějí samozřejmě vydělávat, což jakoby můj úplně cíl není, rozhodně v této velikosti to ani nemůžu na to pomýšlet, ale já to právě řeším kvůli tomu, že mě právě zajímá ty principy, jak to tam chodí, protože sice to někdo o tom mluví veřejně, YouTubeři o tom mluví, ale jako není úplně jasný ten systém, to si člověk musí prostě zažít. Jo, takže proto já i dávám třeba videa, reklamy do těch videí a tak, abych prostě viděl, jak to funguje, jakou to má nějakou dynamiku a jak to celý pracuje. No a co se stalo teď, já jsem to dával i na Facebook. YouTube mě u některých videí označil, že jakoby jsou problematický. Tam to funguje stylem, že když chcete zpeněžit video a ono má nějaký problémový, tak ono jakoby to hodně se zažlutí. A že je podezření, že to má nějaký závadný obsah a že se to dá odeslat ke kontrole, takže vy můžete zaškrtnout, chci to odeslat ke kontrole, oni to ještě jednou zkontrolujou, já nevím, jestli nějak ručně, a potom už je finální verdikt, buď to schválej, anebo ne, a když ne, tak už to nejde nikdy zpeněžit to video. Mně už se to dělalo někdy v minulosti, ale k tomu se dostanu, až o tom budu mluvit, jo, zase mám otevřený notebook, takže budem koukat do toho notebooku, abych to mohl rovnou takhle. Pardon, popijím pivkou toho, nealko. Tak abych to u toho mohl nějak komentovat rovnou. Takže jdeme na to. Takže jo, tak koukáme teda na seznam mých videí. Jo, kdo jste nebyl nikdy zákulisí YouTube, tak takhle to tam vypadá. Takže tady je to moje poslední video. Takhle tam je to zelená ikonka, že to je zpeněženo. Tak, a tady žlutý právě jsou ty podána žádost o zpeněžení. Já už jsem všechny tři odeslal ke kontrole, protože si myslím, že jsou všechny v pohodě. A to je právě to, co mě zaujalo. Nejdřív to byly tyhle ty dvě videa první, ale teď potom mi naskočili to třetí. Jo. A teď se podíváme, na co to je za videa. Jo. Tohle je to 5 principů time managementu a prokrastinace. Jo, tam na tom videu není nic závadného. Což jsem pak zjistil, o tom ještě budu mluvit, že se řešit, jak co je na té náhodovce, tak co je i v popisech a o čem je hlavně to video, ten obsah videa. Jo, ale tohle video prostě není snad něčím závodný. Jediné, co mě napadlo, je, že točím v autě. Jo, tak já nevím, jestli teď po těch dvou holkách, jestli jako už je nějaký zakázaný točit v autě, že nechtějí sponzoři dávat reklamy do těchto videí. No, to by některý youtubeři, co točí výhradně v autě, by měli trochu smůlu. Což já netočím výhradně, takže to by se dalo přežít. No a ty další dvě. Tohle jediný mi dával trošku smysl, jo, konec koalice, jak se rozpadli ledovci, nebo došli tu koalici, že jsem dal do náhledovky jako prostě prasátkou korítka, jo, jako takový leitmotiv toho. Tak možná to, jo, že to je nějaký jako prase, že to je prostě takový jako moc vulgární, ale jinak jako tam žádný problém, že jo. A to samý, pak naskočilo tohle třetí, kde taky řeším to dál ledovce, ale i tam byl ten Liglas, jak se teďka řeší aféra s tím, jak Minář vlastně doporučil v Kyrgyzstánu, aby jakoby ta firma vyhrála. Plus tam je o tom Liu Xiaobo, o tom disidentovi čínským, který mu nikdo ani nechtěl kondolovat. Vzhledem k té lidskoprávní agendě pozapomenutý. Jo, takže jako co tady je jako problematický, takže jsem ho dostal ke kontrole a uvidíme, jaký bude výsledek, který tak napíšu. Jo, ty další videa normálně zpeněžený jsou. Tak. Pak tady je krásný příklad. A o tom řeknu druhou věc, jo. Dám to trošku ze široka víc a projdu všechny ty videa tak nějak. Teď tam mám video, a jak byly ty útoky kyselnou v Londýně, jak jsem rozebíral to, jak to ty média řešili. To je dobrý video, docela to určitě mrkněte. A pokud jste neviděli, tak. A tady je není zpeněženo. Jo. Já už tyhle videa ani nedám zpeněžit, protože tuším, že s nima bude problém. To totiž bylo u těch starších videí, a já to řeknu, až se tam dostane. Jo. Tak tady máme nějaký další, ty jsou všechny zpeněžený. Zase útok na mešitu ve Finsbury, to už jsem ani nedával zpeněžit, jo, protože jsem věděl, že
tam bude nějaký problém. Tak a tady, jo, tak tady už to můžu říct, jo, protože tady jsou nějaký škrtlí, tohle znamená nelze zpeněžit, to jsou videa, které byly žlutý, já jsem je poslal ke kontrole a oni mě stejně zrušili, jo, takže tohle bylo o té falešní reportáži CNN, jak byl nějaký ten protest muslimů, tak mě to taky neschválili, já si říkám, kvůli čemu to je, no, zase jsou to muslimové, no, a jakoby fake news CNN, tak možná si myslí, že jsem ten konspirátor, který naopak tvrdí, že dělám halo z toho, že to byla falešná reportáž, ale nevím, no, to mě zakázali. No a pak mám tady, jsem sluníčkář a masochista, nebo jsem sluníčkář masochista, ale ten sedím v autě a vyprávím prostě o tom, jak já jakoby diskutuju s těma nácíčkama. A s těmi to zakázali, tak já si říkám, jestli kvůli tý náhledovce třeba, že tam je slovo masochista a tady ten jako nácíček, ten kocor, který tak jako, no, naheluje, že to je druhá ruka. Tak já nevím, no, tohle mi prostě zakázali. A pak tady útok na Londýn. Požádejte o kontrolu, nevhodné pro reklamu, já jsem tam očkrt, že to nechci ani monetizovat už potom. A stejně to je furt žlutý, no, tak aspoň to vidíme. Jo, útok na Londýn, hlubší pohled. A tady to zmíním, já jsem totiž, jak mě to nějak začali zakazovat, tak jsem zneužil vlastně pstruha, napsal jsem mu zprávu na Facebooku, to vám můžu ukázat, že jsem se optal na ty monetizace těch videí, proč mě to zakazují, protože vím, že on dělá, že jo, dost některý kontroverzní videa a tak. A i o tom mluvil a je docela otevřený, co se týče toho zpeněžování a těch výdělků, tak on mě k tomu psal, no, že prostě stačí se podívat na ten název toho videa, jo, útok na Londýn, jo, teroristi a tohle, prostě nikdo nechce dávat reklamu tam, kde se řeší prostě teroristické útoky, že jo, to, aby se někdo s tím byl spojovaný. Takže proto já o téhle chvíle, tyhle témata, kde vyloženě vím, že to nebude, že tam s tím bude problém, tak ani to už neklikám, že tam reklamy nedávám. No. Takže se podíváme ještě na ty starší videa. Jo. Tak tady zase všechno povolený. Tady atentát v Manchesteru. Jo, tady jsem se ptal toho pstruha. To jsem si ještě myslel, že jim třeba vadilo, že tam je jakoby vlajka Islámského státu, takže já jsem pak měl tu náhledovku, že jsem tady odmazal, no, tady je nápis cenzora, to není moc vidět. A dal jsem smajlíka místo toho teroristy, ale to prostě nepomohlo, ono spíš bylo o tom, že to řešilo prostě se celý ten útok tam. Tak, tady, jak jsem točil video na toho týpka s Tourettovým syndromem, to jsem ani nespeněžoval, protože jsem na něm nechtěl vlastně vydělávat. Když jsem, aby to nevypadalo, že jako si honím prachy jenom na tom, že tam dávám týpka s Tourettovým syndromem. Jo, pak nespeněžuju ty svoje hudební videa, to se mi ani nechce. Tady je dobrá to. Dobrá ukázka, tady jsem to mám ještě, to už jenom z těch nejstarších videí, jak jsem natáčel po puštěném kravině. Tak tam jsem dal hudbu, to jsem si blbě přečet na Free Music Archive, že není jakoby ke komerčnímu využití. Takže jsem ji tam dal, tak mě to pak hnedka, že to nejde zpeněžit, že to je chráněný autorskýma právama, tak to respektuju. Stejně, že jo, to má 50 sledujících, to je úplně jedno. Jo, a stejně to je nějaký aktivistický poselství tam, takže mě nevadí, že to není jako zpeněžený, to neřeším. Tady zase hudba, tak tam to nedávám. Zase hudba, tady mám ten cetík dubstepový od kámoše, tak tam je taky nějaký, použil nějaký tracky, že jo, takže to taky není zpeněžený. A tohle jsou ty vlastně dvě nejstarší videa, které jsou ještě předtím, než jsem začal dělat. Tady to je dobře vidět u toho, jak se žije těm, kteří vědí, co jedí, to je vlastně zpeněžený, mám tam nějaký reklamy. Tohle video je zvláštní, jo, protože na to, abyste si mohli zpeněžit kanál, tak musíte mít nějaký počet views, jo, do té doby to nejde, když si založíte YouTube, tak nemůžete hnedka tam dávat reklamy. Jo, je to o nějakých 10 000 views, nebo nevím, nekoukal jsem, ale je to jedno. A já právě díky tomu, že jsem kdysi dávno uploadoval, už v roce 2012 jsem tam uploadoval tohleto video a vygeneroval to tyhle tisíce views, protože to makrobiotici si začali sdílet a je to i na nějakých webech vyvěšený a taky se mě někdo ptal, jestli to může vyvěsit. Takže díky tomu to nabralo ty views a já jsem mohl požádat o to partnerství jakoby z YouTube, abych tam mohl dávat ty reklamy. Takže vlastně tohle video mi to umožnilo. Jo, takže já jsem začal točit, mám prostě 20 odběratelů, ale už tam můžu sypat reklamy, někdo jich má mnohem víc, i má hodně videí a nemůže tam ty reklamy ještě dávat, protože prostě nenakumuloval ty views. A to samý tohle z Jojerský video taky už nabral nějaký views. Tady je otázka, jakoby jestli zpeněžovat, samozřejmě morálně nebo eticky je dobrý zpeněžovat ten svůj obsah, jo.
už když tam dáváte nějaký videa třeba jiných youtuberů nebo ty prostřihy, tak to už je takový trošku, už trošičku na hraně. A tady to je vyloženě, že jo, to je video z České televize. A já jsem tam dal reklamy. Hodně jsem nad tím přemýšlel, jestli to udělám, pak jsem říkal, že jo, že když to generuje, tak se to bude hodit třeba. Ale hlavně ono to je video, který už se nedá nikde najít, ani v žádném archivu České televize nikde prostě není. Jo, protože to je hodně starý, to je někde z 90. ještě natočený snad. Takže to prostě nikde není a já když jsem tohle video našel, tak to bylo někde na FTPku z jednoho známého, taky co já mám akrobiotiku, tak jsem to tam našel v MPEGu prostě ještě, MPEG 2, že nebo co. Proto to je tak hrozná kvalita, tak jsem to pak naopoloval na to YouTube, aby to bylo nějak někde veřejný, prostě z důvodu toho, že to je ta makrobiotika. A to už bylo 2012, už jsme řešili 2012, jo, no tak asi jo, výborně. 5 let a to bude. A, takže jsem to pak teda tam ty reklamy dal, no, protože to video už je prostě takhle starý a už to takhle vyvěšený dlouho, i tam mám napsaný, že to je Česká televize a žádný problém s tím není, no. Takže tak. Takže pro všechny youtubery, co na to koukáte, pozor na to, co chcete zpeněžit za videa. Hele, už mě to schválili, výborně. Tak to je dobrý, tak to vidíme naživo v procesu. Tohle video s těma starostama, zrovna s tím prasetem, to jediný mě přišlo jako odůvodněný. Tak to už je schválený a zase to může být zpeněžený. Takže tyhle dvě ještě mi to zkontroluje. A ještě jednu věc řeknu, taky se mi stalo, když jsem měl hodně těch videí, že mě vždycky řekli, že nemůžou být zpeněžený, takhle do žlutá. To bylo potom, protože jsem měl nějakou sérii těch videí o teroristech a tak. Tak pak se dělo to, že každý vydaný video, který jsem měl, a hned jsem dal, že chci zpeněžit, přitom když jsem ho uploadoval, tak hnedka bylo jako učený ke kontrole. Jo? Oni tam mají nějaký práh, který když překročíte v tom, kolik máte těch videí zakázaných, tak už každý další video podezírají, že je nějaký podezřelý. Takže tohle jsem měl asi nějakých prostě ještě 10-15 videí vždycky, museli nejdřív být zkontrolovaný, než mi tam ty reklamy povolovali, jo? Takže to bylo i trošku zásek, že jsem tam dřív dal, pak jsem musel čekat, pak si ještě nastavovat ty reklamy a tak. No tak to je můj boj, že jo. Ale zase jsem to nějak zlomilo, už to je v pohodě, teďka když dám vlastně nový video a řeknu, že ho chci zpeněžit, tak to jde hnedka, jo. Že to bylo, že to má nějaký zase limit, že když už zase ty videa jsou v pohodě, tak vám to zase odemknou a můžete to tam dávat rovnou. Takže takhle to ten YouTube řeší, no. Takže, jak jsem říkal, no, kdo točíte na YouTube, tak pozor, co tam dáváte. Určitě tam musí být samozřejmě hudba, která je k dispozici na komerční využití. I bacha na ty cizí obsahy. No, já to, tam mám to jedno video s tou makrobiotikou, který je takový jakoby kontroverzní v tomhle, ale nechám ho tam takhle. Tak jo, tak to by bylo všechno k tomuto rychlému videu. Teď ho budu ještě střihnout a uploadnout. Už se uploaduje někdy večer ráno, nebo tak. A potom natočím to, co jsem zaspoloval. A někdo si už toho všimnul a nějak jsem zacházel, no to je jedno. Tak jo, takže to by bylo k tomhle videu všechno, pokud se vám to líbilo, lajkněte. Pokud jste tímhletím tématem poprvé objevili můj kanál, jo, přes nějaké vyhledávání, tak se mrkněte na další moje videa. Myslím, že to jsou zajímavé videa, které jen tak nikdo netočí, takže... Takže určitě, když tak dejte odběr a sledujte, co bude dalšího. Určitě chci říct, co budu ještě propagovat asi častěji, mrkněte na moji facebookovou stránku, jen má v záhlaví odkaz, protože tam docela píšu nějaké věci aktuální, co se děje, dávám tam, třeba jsem tam tady dával fotku s těma zamknutýma videama, což mě pak inspirovalo k tomuhle videu. Takže tam určitě mě dejte taky odběr, nebo lajkněte a... Můžeme být takhle víc kontaktu, určitě, když mi tam napíšete zprávu, tak si s vámi rád pokecám, už mám nějaký zahodlouhý konverzace s některýma fanouškama, takže na to jsem já připravený. Tak jo, to je určitě všechno, jdu zasmrknout na Standa Show, má teďka stream a už to nebudu dát zdržovat. Čau.